Já nevím, Mařko. Teď? Pepo, v Cerenicích jsme se nikdy neměli líp. Když jste šťastní a spokojení, když máte rádi své sousedy a sousedky. Lásko, jsem doma. Nic vám už nebrání mít děti. Co ale dělat s plody vaší bezstarostné pohody? I na to vedení městy se Cerhnice myslí. Městy Cerhnice požádal o dotaci z regionálního integrovaného operačního programu na výstavbu mateřské školky a tu dotaci obdržel. Máme tedy více jak 50 milionů na výstavbu malé školky, nové školky, kterou jsme pečlivě vybírali a kterou jsme si objednali u architektonického studia paní Koflákové. A jsme rádi, že můžeme zahájit tu výstavbu co nejdříve a že můžeme i tím nabídnout našim občanům nový komfort. Doufáme, že se vám nová školka bude líbit. My jsme velmi pečlivě a my důkladně zvažovali, jakou podobu by měla mít a nakonec jsme zvolili podobu venkovského sídla, venkovského stavení a myslíme si a jsme pevně přesvědčeni o tom, že do naší krajiny a do naší vesnice se právě takováto podoba hodí. Koukej, Stelinko, i ty sem budeš chodit do školky. Koukej, ne.